Ale tak jak půjde se říct, aj vole, to poslední lekko. Je v tom, v té kotelně. Tam byli dvě, 9,59. Za minutu doveze Fanula kolo. Hlavní pořadatel. Prase je kameraman. Nám nemá kdo točit a tady si borci chodí volně, vole, v jedné ruce mobil, v druhé kameru. To je život. Mám jenom 2 ruce, no. Máš ty papíry u sebe? Jaké? Rozpis služeb? Mám. Já vím, že je náročnější. Je to 8 km. Já. A proč? Dívá se, co má Ivan v kabelích. Tak jak se cítíš před závodem? Cítím se velice nervózně, protože jdu poprvní a chtěl bych aspoň přeplavat rybník, když ukáže čas. Neopren máš? Neopren máš? Neopren nemám, věřím si, že nezvrsnu. We burn our wings, flying too close to the sun. If the moment of glory is over before it's begun, if the dream is won, though everything is lost, we will pay the price, but we will not count the cost. We will pay the price, but we will not count the cost. When the dust has cleared, victory denied,
přihlášených 30 lidí, jdu se zeptat, jestli už to není více. Našich účastníků na to, jaká to byla hrůza od včerejška. Noční teplota 11 stupňů, momentální teplota o trošku teplej, už tady máme několikrát po dešti. Trošku se nám zatahuje, trošku se nám rozednívá, je to v pohodě, modro je vidět na vršku, takže máme se na co těšit. A potom. Tak jaký jsou pocity před závodem? No bude asi kosa, no. A potom jako počítám s tím, jestli to přežiju, tak se asi úplně zničím z kořálek. Se to docela těším, jako. Myslím, že to smeruje do riadnej p***.